subscribe. Áno, samozrejme. Samozrejme. OK, to je notebook setup, OK. Tohle v pohodě asi. Tady ten notebook má blíž, na tady než ten sápek minule. Tady teda nevím, jak zase fituješ, 5000 dpi asi. No, nevím. A co je tohle vůbec, tady toto? Kam to vede jako tohle, co to je? Jo, aby zdroj to nenasával, ty sračky z toho koberce. Airflow. Oh shit, tohle je clean, vidím tady G-Fuel zakoupen na stránce brainfuel.cz pod kódem BOOSTBAND pro 5% slevu, správně, správně. Tak to má být. OK, tady je random podložka, glitched. Among Us, OK, nice. Kaktus. Tenhle stůl se dosále říká o dva monitory, ale. Jeden měsíc vynechej G-Fuel a kup monitor, nebo si za litr. A je to perfektní. OK, Christmas lights. Tohle je clean, to má nějaký huge tool. A mám úplně stejný šuplíky. Tohle si chci udělat. A já mám šuplíky i na druhé straně. Já chci odebat ty šuplíky a dát tam takhle nohy. Co si udělat? Nevím, proč jsem to chtěl vlastně už ani udělat, ale chci to udělat. Z nějakého důvodu, už nevím z jakého. Tohle je good. Yes, takováhle podložka je rádi, úplně stačí. Akorát. Jak já tady mám jako decent místo na nohy, ale asi jo. Jo, protože já se nemůžu posunout třeba. Jo. Če ty sluchátka levitují? To je glitch in Matrix, WTF? Kam ten týpek dosáhl vyhodil ty sluchátka a vyfotil to? Podle mě, na 1000000% tohle udělal. Jenom aby zachytil tuto foto. Co jako děláš, když potřebuješ třeba se podívat ve hře nahoru? S tou myší. A nebo když se podíváš, potřebuješ podívat nahoru, tak hraješ tady takhle. S myší tady dole. To špíče, fuky. Ty ležičel to sáznamu prostě. Zase druhý second monitor možná, ale nevím, jak je velký ten stůl. Tak. A nevím, jak tady kurva může žrát tou myší doslova. Tady je nějaký glitch. To máš nový trička. Ano, retro. Líbí se ti? OK, proč máš tady kurva ponožky? A proč máš tady sen, so, dine? A proč máš 12 000 dpi? To je první týpek, který využívá 16 dpi na G-Pro. Čiže tohle je Fugiho klávesnice. Fugi, který doslova má třeba 30 Final Mouse, který jedna stojí 15 000. Nevím, no, Fugi. OK, chat. Já si normálně dám dvě webky a normálně si dám druhou webku na stůl a položím si tady všechny AirPody a píčoviny, co tady mám. A budu tak streamovat, nebo nevím. To třeba místo toho, aby že tam nasereš ty AirPody, to třeba vyfotil aspoň pořádně, ať vidím celý ten stůl. A jako asi dobrý, nevím. Nevidím stůl, bro. Tohle v pohodě asi. Akorát nevím, no jak bych šel nějaký insane raging mod, tak bych podle mě rozjebal tu míst na hovna. Že bych jebl do toho a pak insta do klávesnice. A vážně, že tam je málo místa, no. Kam se tohle, kurva? Midwest. Proč ta postavička? Radši nic. Proč tady mají všichni nějaký kapky, kurva, u toho stolu, vy feťáci zasraný? Samozřejmě, AirPods Pro, Apple Watch. Aha. Chat, vidíte? Tohle jsou cloud do dvojky, hádám asi. Protože tady tyhle sluchátka ještě se neprodají v Česku. Čau, jo. OK, jo, tohle je v pohodě, no. Ale nevím, proč ten druhý monitor máš rovně. Já bych se ho trochu natočil, ale možná na něj vidíš, jo. OK, to co je za spaceship? Vypadá dobře, actually. Tohle vypadá dobře, ale nevím... Strašně málo místa tady máš na myš. Nebo ne? Nevím, kde se začnou prodávat ty sluchátka v Česku, ty co mám. Nás zepsali 11. dubna. Ale pak se to prokončilo někdy nakonec, takže nevím, kdy budou v Česku. Někdy BOTSkem. Asi je kontroler, no, je to možný. Hele, tohle je good. Aha, otvírák. Erget. Jo, tohle je good. Tu monitors. Zase já nevím, jak tohle bych asi úplně nefitnul. Ale asi nemůže dát ten komp dolů. MC na ploše, však jo. Minecraft hardcore, he. Když budu mít PC na linu. To je jako to je. Podle mě nejvíc se to dojebává, když to je na koberci. Když jsme se dívali na Geekboy nebo na koho, tak říkal, že se nejvíc dojebává ten zdroj, když je na koberci nebo jak něco. Oh shit, co to je za drink? Cosmopolitan. Tohle je v pohodě. Velký stůl, dva monitory. Ale nevím jak... Musí sedět strašně divně, ne? Že má tu myš tak vepředu. Má si položený loket na tom, na stole, jak to má tak vepředu. Plus, zapni fonko. No tak zapínám, Niku. Když říkáš, tak asi jdu. Asi jeden. Tohle je good. OK, tohle je clean. OK, chat.
Tohle buď z Google, nebo je tady v chatu nějaký secret multimilionář, takže se okamžitě přiznej to. Čí to je setup? Má bílou podložku. Jako asi bílá, tady ta moje podložka se taky prodává v bílý. Jako vypadá to clean, ale radši jsem to neriskoval. Radši jsem to neriskoval, kupovat v bílý. Jo, tohle je dobrý, no. Jako tohle je doslova, to je setup všech. Čet, není to z Google. Kdyby to bylo z Google, tak to je 4K kvalita té fotky. A tady jsou doslova nějaký ty books, nebo co tam je. Bla. To je jak setup na nějakým, jak kdybys byl na nějaký malý chodbě tak mezi dvouma stěnama, nebo co to je. Nebo tady ještě místo za tím stolem. Za prvý, počítač patří na stůl, za druhý ze dvou monitorů bolí hlava, za třetí mikrofon je vejs, protože se stejně neslyšíš. Však to, já mám automaticky retro v CS-ku a v tom na stejný mikrák z webky, ne? Nevím proč, ale je to tak. A mne, teďka ve Valu na mě brečel nějaký týpek, že mám mikrák z webky. Tak jsem mu řekl, že za to jako hraje píču, jak se ani nezaslouží, aby vole mě slyšel líp. A mě poslouchá hezky z webky zmrt. Hledám nový stůl, 170 šířka, s místem pod stolem. Já nevím, jako reálně, jestli je ti jedno budget, bych prostě asi koupil ten herní na tý Alze. Ten, napiš si herní stůl, nebo jak něco na Alze. Arizory, nebo jak se jmenuje, něco takovýho. A nebo na zakázku, no. Tohle je OK. Nevím, jak teda fituješ ruku tady. Tam protáhne nějak. Oh shit, to je clean podložka. To je pár dobře. Kam ta bílá G-Pro je strašně clean. S tou podložkou vypadá sick, jak svině. Tohle je good. Hodil bych tam druhý monitor, jestli je možnost. Jestli ne, tak unlucky no. Prostě na short to dáš, dosáhně to můžeš poslat na Discord to video, na mobilu. Ok, basic notebook setup. Tohle je perfektní. Tohle je perfekt. Ten mě ten komp nás vlevo možná ani nevadí. Záleží kam jde, já nevím, kdybych to měl takhle vlevo, tak prostě nemůže, nejde na tebe vedro s tam. Ale ještě musí z easter eggu. Kurva. Tohle, tomu nemám co říct, to je prostě dobrý setup. Pohodě, nevím, proč máš dvě myši. Kamo, doslova, tohle je dead aderka, ne? Předpokládám. Kolik stojí dead aderka? 1500? No, tak něco? 800? 1700? A samozřejmě! Prostě je tam musel položit. Prostě je tam musel položit. Tak já nevím, já se asi tady dám moje AirPody do uší a tyhle sluchátka se dám položím na krk. Nebo nevím, co tady je. Za... Nevím, co to tady je to za, jak se tomu říká. Nevím, vám mě to slovo, ty kokot. Nevím, kup druhý monitor místo AirPodu. Okay, tohle je notebook setup? Asi jo. Tohle je v pohodě. To je rohový stůl, ale to je na píču, no. Ale jo, máš tam to z místa na myš. Rohový stůly jsou prostě peklo. Já jsem dřív taky rohový stůl, kámo, a vůbec jsem neměl místo. To je rak jak svině. MacBook Air. Full HyperX set. HyperX? Sponsored by HyperX? Aha. Je tohle HyperX myš? Bude, ne? Když svítí červeně bez tak. Já nevím, jaký mají HyperX myše. To je prostě už skoro 3 roky. Co? To video? Ne, píču. Nebo co je 3 roky? To video není 3 roky. To video je 22. Jako tenhle stream je sponzorovaný HyperX, jo? Vykřičník sluchátka. Vlevo AirPody, hlavně to má MacBook Air. Kamo, vyhoď tady tu sračku do hovena a kup si druhý monitor. Reálně k čemu je MacBook? Třeba to nějaký, nevím, multimilionář a řeší business na MacBooku. A samozřejmě, Anvi. Nechcem, na co? Jo, však pohodíš, jo, jestli nechceš, tak nechceš. To je glorious. Ježiš, Anvi, tak ty to takhle... Celý setup prostě si mohl mít sponsored by HyperX. Do školy to mám. Jo, jak když jsteš na výšce, tak to je asi worth, no, ten MacBook. Do školy jako je MacBook je dobrý, no. Mac je good, to přiznávám. Jako já nejsem hater Apple, jo, jako jo. Udělám z toho dvouma větama, z toho udělám nejlepší setup. Koup si velkou podložku a druhý monitor. Mám to na výšku, no, nehrávám moc, takže se mi neoplatí herní nobel ani druhý monitor. Jo, však, jako jestli reálně na tom... Kompo jediný co děláš je, že se koukáš na streamy nebo na videa nebo něco tohle dáš, tak jako asi vejs, no.